Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes si budeme spolu balit kufr do Paříže. I'm so excited! Lidi, já furt vidím, jak ty influencerky tam jezdí na Paris Fashion Week. Já jsem jednou v Paříži byla. Bylo už asi před 3 rokama. A byli jsme tam fakt na pár dní. A nestačilo nám to. A byly tam nějaké věci, co jsme nestihli udělat. A taky v Řecku pomalu nic nemůžeš sehnat. A je tam spoustu obchodů, takže tam chceme taky nakupovat. Jakože můžu se objednat online, ale je to baví nakupovat. Hlavně v cizích zemích. Tak jdeme se zabalit. Bude tam trošku zima, takže si musím vzít nějaký teplejší věci sebou. Já jakmile se balím, tak si musím všechno to oblečení vyzkoušet a jako přesně ten outfit, co si představuju, protože já vždycky mám takovou vizi toho outfitu a potom ten outfit prostě vypadá debilně, ale když jste tam, tak nemáte co na sebe a prostě máte mental breakdown a je to hrozný. Tak si to všechno vyzkouším a naplánuju si outfit na každý den, abych to nemusela tam hledat a řešit a bude hotovo. Já jsem si v Berlíně nebo v Amsterdamu? V Berlíně kupovala jeden svetr ze Subduedu. A tady má takový srdíčko. A je to glamour. Cheetah print. A já jsem si říkala, že bych to chtěla určitě tam vzít na sebe. Tak jdeme najít ten svetr. Lidi, čeveče, tady ten svetr, jak jsem říkala, nemá stejný glamour, jako tady ten glamour. To je úplně jinačí print a odstín, je to hnus dohromady. Takže uvidíme, jestli budu brát s sebou tu sukni. Ale já mám tady ty kraťasy, které jsou zimní. A myslím si, černý punčocháč, tady ty kraťasy a ten svetr a moje axy budou hrozně cute outfit a takovej chic. A potom, jak jsem hrabala v té mojí skříni, hned jsem viděla tady ten svetr, na který jsem zapomněla a má takhle mašličky. A říkala jsem si, kde jinde si to můžu vzít než v Paříže. A vezmu si nějaký low-rise jeany s sebou, třeba trošku bání. Mně by se to líbilo s balerinkama, ale nevím, já jsem mrznou nohy. Ale já se hrozně chci vzít s balerinkama. Tady ty se mi zdají moc světlý. S tím šedivým, že jo? Že to je moc světlý. Taky jsem viděla, že se vrací docela víc skinny jeany. Jako já si vzít úplně ty skinny jeany na sebe? Ne, děkuji. Možná jeden den s podpatkama, ale v podpatkách courat po Paříži nebudu, děkuji. A to jsou ty širší jeany, který si chci vzít tam tomu svetru. Tady ty chci nějak vystylovat. Ještě nevím jak, ale to zjistíme. Já nevím, jestli to mám začít zkoušet. Já si to vyzkouším, abych potom věděla, kolik toho mám s sebou. Teď si musím vzít černý punčoháče a chci si vyzkoušet tady ty džíny s jedním bodíčkem. Nejdřív si vyzkouším to bodíčko. Nakonec jsem si vzala to černý bodíčko a k tomu tady ty džíny a axy. Je to hrozně minimalistický outfit, takže samozřejmě si vezmu víc řetízku a doplňku. A potom mám tady ten kabát. A já si to chci zkoušet přes všechny outfity. No, myslím si, že to je hrozně hustý. S tím kabátem. Že jo? Já si to vždycky všechno fotím. Já nevím, jestli mi to líbí s tím kabátem. Moc. Jo? Hm. Ok. Akorát jsi tam vůbec neukázala, my tě vůbec nevidíme. Víc doplňků k tomu si představte. Nějaký pásek? Ne. Ale první odstup mu vyšlo. Lidi, ten svetr strašně chlupatý, já nevím, jako už tam byly chlupy na těch džínách. A celý můj kufr bude chlupatý, tak se ho nebudu brát. Rip. A hlavně ten černý kabát. Černý kabát taky dopadne. To je druhý outfit. Ty boty nejsou úplně ideální k tomu, ale když budeme chodit kilometry, tak nechci tam chodit v takových... Já mám takový cheetah print balerinky, který mají malý podpatek a to by bylo úplně wow. Ale ne. Počkej, já jenom přinesu, abyste viděli. Vlastně jsem zapomněla, že se hodí spíš tady k té sukně. Tady to... Ani ne.
Jako ignorujte vždycky ty boty, jo, protože prostě chci, aby byly pochutné. Mně se to líbí ještě víc s tím kabátem a celý den budu courat v tom kabátu, takže to je ještě lepší. Myslím si, že to je hrozně šik a takový pařížský vibe, že má ten outfit. Jsem našla, jak budu stylovat tady tu sukni. To vezmu k tady tomu svetru, který je černý a je off the shoulder. A k těm černým punčocháčům. A k tady těm botům. No to ne, to běžím tady ty boty. Kecapáme z toho Yves Saint Laurent kupovat něco. No ale tady v těch botech se zabiju. Co no to dělám? Nevadí, budeš v Paříži. Girl. Já si je dám do kabelky, já si vyměním, až budu, kde jsou ty drahý obchody. Třetí outfit, ten je víc večerní. Ale večer nebudeme courat po Paříži, protože se posl... Takže... Takže to bude víc ranní outfit. To get baguette. Hele. Nebo croissant. Ale myslím si, že je můj neoblíbenější. Teď já se cítím úplně jak... šik. Ale mě se to hrozně líbí. Teď z toho mám rolák, ale to nevadí. Tady to je outfit, kterým poletím ve čtvrtek, protože potom hned pojedeme na projížďku města, než bude hotový náš pokoj, takže nebudu mít šanci se ani převlíct, protože já normálně na letiště chodím jak bezdomovec. Ale pak nechci chodit jak bezdomovec po Paříži. Proto jsem si vzala tady ty hrozně široký džíny, protože jsou úplně jak tepláky, jsou hrozně pohodlný. A potom tady ten víc chic sweater, aby to bylo víc elegantní, trošku víc jako pařížský. A tady ty tenisky k tomu, ty moje černé samby. A k tomu si určitě vezmu nějaký doplňky. Lidi, je další den. Mě unavily ty outfity, ještě jsem se musela učit. Takže balancování. Ale ještě mi chybí outfit na pondělí, což bude náš poslední den. My odlítáme až v kolik večer? V 10. V 10. Takže budeme mít celý den v Paříži, který si můžeme užít. Potom se jenom převlíknu do nějakých tepláků na let. Domů. Já jsem si říkala, že si prostě vezmu džíny a nějaký svetr, aby to bylo jednodušší. A mám dvoje džíny, potom si vezmu ty víc skinny. A potom jsem si vzala ještě dva s sebou. Tady ten od American Vintage je růžovej. A myslím si, že bude strašně cute. A mám tady ten bílej, takže to se ještě můžu rozhodnout. A vezmu si sebou tady ty černý návleky, abych mohla skrýt ty ošklivý boty. Oni jsou hrozně pohodlný jako bačkory. Potom jsem si vzala tady to bodíčko sebou jako extra. Nezabere to žádný místo. Jo a ještě ty tepláky potřebuju na. A nějaký oversized trička si vezmu na pokoj. Přinesla jsem si ten zbytek. Moje černý brandy tepláky, ty se vždycky můžu hodit na pokoj a potom moc to zpátky. A jedno černý brandy tričko. A potom mám jedno oversize tričko na pokoj. Tady je to pyžamo, je to Kate Spade a jsou na tom psy. Myslím si, že to je strašně cute. Potom ještě tady to extra. A jednu kabelku, kterou tam budu nosit furt, je moje černá. A tady tam mě vyhovuje nejvíc, protože z tam toho vyjde dost hodně na to, že je mini. Prostě tam hodím moji kameru, peněženku. Telefon chci mít na krku radši. Takže asi ne telefon, aby mi ho neukradli. A ještě jsem si vzala tady tu červenou kabelku k mojemu glamour outfitu. Jak mám tu cheetah sukně a ty cheetah boty, tak si myslím, že tady ta kabelka k tomu bude úplný top. A chybí k tomu trošku barvy, takže to je super. A můžu si třeba vzít tady tu kabelku, i když budu mít to černý bodíčka, ty džíny, nebo něco jednoduššího, aby byl zajímavější ten outfit. Samozřejmě mi chybí šperky k tomu outfitu. Já každý den nosím tady ty náramky, tady ty prstinky, tady ty náušnice. Nevím, jestli budu brát nějaký větší sebou. Můžu si vzít třeba nějaký kruhy. Jo, mám tady ty kruhy, které si myslím, že jsou hrozně pěkný. Ty si určitě vezmu sebou. I když nosím hodně stříbrný, tak mě to nevadí kombinovat. A potom já spolupracuju s jednou firmou a oni mají jako dost drahý ty šperky a dali mi nějaký a já vždycky si to kombinuju. A já jsem si vymyslela teď tady tu kombinaci tady s těma třema řetízkama
A myslím si, že se to hodí úplně ke všemu, když to uvidíte. K těm barvám tady. Tak to hezky ladí. A budu to prostě mít furt na krku. Teď si jdu zabalit moji kosmetiku. Mám tady tu kosmetickou taštičku. Nevím, jestli sem tam všechno vejde, ale palety si vždycky beru do mojeho příručního zavazadla. Akorát moje příruční zavazadlo je moje taška do školy, takže... Lifehack, když cestujete, je, abyste si ten make-up dávali do toho balení, v kterým jste si to koupili, aby jsem vám to nerozbil. Tady mám většinu mýho make-upu. Tady mám štětce na face make-up. A potom moje Drunk Elephant Drops a můj Huda Beauty Puder. Já si chci vzít sebou i štětce na oči, ale ty možná hodím tady. Jo, se vyjdou tady. Největší lifehack, když cestujete, jsou packing cubes. Teď půjdu a dám všechno to oblečení do packing cubes. On se toho pak vejde víc do toho kufru. A jakmile jste v té vaší destinaci a chcete to vyndat z toho kufru, tak vám to trvá 1 minutu. Hotovo, trvalo to 2 minuty. Je to úplně nejlepší lifehack. Oni to mají v Primarku, ty packing cubes, jestli chcete. A mám tam ještě hodně místa, protože chceme v Paříži hodně nakupovat. Můžete se těšit na video, kde budeme nakupovat v Paříži. Všechno to z dokumentu. Tady ukončím dnešní video. Už mám skoro všechno zbalený. Jenom zubní kartáček, zubní pasta a hřeben mi chybí. A micelární vodu. To je všechno. A doufám, že jste si užili dnešní video. Můžete se těšit na video z Paříže. Určitě tam budeme natáčet. To je všechno pro dnešek. Nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.